když se zdá, že v dnešní době svatba ztrácí svůj smysl, mnoho párů si soužití bez ní nedokáže představit. Vždyť spojením dvou lidí začíná nový život. K Moravě patřila vždy krojovaná svatba. Na Kyjovsku, odkud je nevěsta, byla prý poslední taková před 7 lety. Proto se na svatbu Kamily a Vojty podařilo sehnat jen 4 kroje, 2 pro snoubence a 2 dětské pro družičky. Vojta je synem politického vězně z Jáchymova, který po svém propuštění využil krátkého uvolnění hranic v roce 68 a emigroval s rodinou do Spojených států. Vojtovi byly tenkrát 3 roky. Pár se seznámil na krajenském večírku v Americe, kde Kamila pracovala 2. rokem jako au pair. No my tady na vás čekáme, my totiž stejně, my musíme jít spolu do toho skanzenu, oni vás tam nepustí u samotného, víte? Jsou to zásnuby z jednoho prostého důvodu, protože vlastně Vojta je Američan, já se budu vdávat do Ameriky a vzhledem k tomu, že americká ambasáda mi teda udělila snoubenecké víza, takže musím odletět do Spojených států jako snoubenka. Tudíž vlastně to bude takové oficiální zásnuby, je to víceméně pro moji rodinu a pro rodinu Vojty, která je teda ze Slovenska. Židovská svatba je tradice sama. Týden před ní se snoubenci nesmí vůbec vidět. Když jde pak ženich pro nevěstu, musí pod závojem zkontrolovat, jestli je to ona. Nevěsta toho ženicha obejde 7krát v doprovodu nějaké jiné, většinou vdané židovské ženy. Já jsem obcházela mašel se svojí babičkou. Potom pan rabín pronese požehnání nad pohárem vína a dá napít ženichovi i nevěstě. I víno na obřadu musí být košer. Je speciálně vyráběné, aby sloužilo jen Bohu Izraele. Já bych řekla, že mě úplně jako normálně zbalil. On mě tak dlouho uháněl, až jsem řekla, že spolu budeme chodit. Jak dlouho jste spolu chodili? No, docela krátce. My jsme se vlastně dohodli, že se vezmeme asi 3 dny po tom, co jsme spolu začali chodit. Ale protože jsme spolu začali chodit na podzim a chtěli jsme se vzít na vinici, tak jsme se dohodli, že se svatbou počkáme až do jara. Takže jsme spolu vlastně chodili asi 7 měsíců, než jsme se vzali. Tereska a Moše se brali v Mostě. Ženich je Židem jen po matce. Podle ní se ale určuje židovství. Je pak na něm, jestli chce zachovávat tradice. Já bych docela řekla, že to chození je úplně normální chození jako u kohokoliv jiného. Akorát možná podle židovské tradice se sexuálně začíná žít až po sňatku. Svatební smlouva, kterou odevzdává ženich nevěstě pro všechny možné případy. Já je tady nebudu vyjmenovávat, jsou v zásadě 2. Tím jsou rozchod nebo rozvod? A pro ten dotyčný případ jí slibuje vyplatit 1 000 000 českých korun. Slibuje, to je dost důležitý, slibuje, že kdyby prostě jako nebyl schopnej jí zajistit ve společném životě, tak se dokonce slíkne poslední kabát, který má na zádech, na rameno, aby ho mohla prodat. Manželská smlouva je podmínkou židovské svatby. Možná i díky ní jsou židovská manželství tak pevná. Tatiana přišla z Moskvy do Prahy dostudovat vysokou školu se specializací na cestovní ruch. Když ji dokončila, získala tu zaměstnání v ruské firmě, která vyřizuje doklady pro rusky mluvící cizince působící u nás. Žádnou známost tu nehledala, neměla to v úmyslu. Plán jí však skřížil Saša a tak se dnes připravují v pravoslavné kapli na zítřejší sňatek. Než však předstoupí před oddávajícího, musí se oba vyspovídat ze svých hříchů. No, chvíli to trvalo, že by těch hříchů bylo trochu víc. Místo hostie, chléb smíchaný s vínem, jako Kristovo tělo a krev, patří k pravoslavnému svatému přijímání. Pravoslavní jsou oba, ale každý z jiné země. Saša je Ukrajinec a jako takový potřeboval vyřídit v Česku doklady. Aleksandr přišel pro vyřízení víza pro sebe. Já jsem mu v tom pomáhala
a přepravovali jsem všechny doklady a tak proběhlo naše první setkání. Jak to mezi vámi začalo? Padli jste si do oka hned? No mě ta Taňa vpadla do oka hned, jak jsem ji uviděl. A nevím, možná to byl začátek zamilování. Ale začali jsme se chodit spolu až po roku našeho seznámení. Proč? To je život, nevím proč. A po 5., 6. pive to dostalo ďalej. A už, no, nevím ako, a jsme se chytili za ruky. Išli sa do tej prírody prejsť a no a sa pozreli do očí a neviem ako, ale píšel sa k tomu, že sme sa poboskali. Zažili sme spolu úplne nádherný víkend. Všichni se nás ptali, jestli náhodou nejsme na honeymoon, což jsou, myslím, líbánky. Tak to jsme se vždycky cítili tak trošičku jako trapně, ale opravdu to bylo zajímavé, asi to z nás vyzařovalo. A myslím si, že bylo tam zvláštní další věc, ten cit, co ten člověk cítí. Že to není jenom prostě o slovech, ale o tom cítění. Vojta mluví dobře slovensky, ale čeština mu je tak vzdálená, že ji téměř nerozumí. Já jsem ten Vojto, my se už poznáme. A přišel jsem k vám dnes a spýtať se, žiadať o ruku Kamilinu, chcem si zobrať za svoju ženu. Může být? Bubá žena. Děkuji. Dávám ti to nejdražší, co mám. Se páči. Kamila se po návratu do Evropy nemohla znovu vydat za oceán za svým milým. Američané jí odmítli dát potřebné vízum. A tak Vojta na vlastní pěst přiletěl do Evropy, aby požádal Kamilu o ruku. Ta to do poslední chvíle netušila. Prstěnok jsem to nesl za sebou z Ameriky. A no, ty jsi... No já řeknu, co jsem. Já jsem byla neumytá. Seděla jsem na zemi, nebo spíš klečela. Balila jsem jeho zavazadla, moje zavazadla. Do toho se otevřely dveře a Bubu, já bych ti chtěl něco dat. Tak já se otočím, teď vidím kytku, tak jako jsem přemýšlela, říkám, kde ji vzal. No a tak jako, jak jsi to řekl, že by si... A to jsem měla ještě v puse ořech, tak. Takže on, to byl prostě trapas. Já jsem před ním klečela s ořechem v puse a on mě žádal o ruku. Takže to originální zásnovy prostě. Obyčejně chlap mal klačet. No já jsem Jirku vlastně zbalila. Na zbalil inzerát, jsem já na tebe. Inzerát jsem tě zbalila, jsi se schyt a pak jsi mě zbalil ty. Jsem se do ní zamiloval, pak jsem jí opil, odtáhl jsem si jí domů a požádal o ruku. Bylo to tak? No, bylo to tak. Na schůzku jsem přišla, Jiří nás opil, Evča odešla, by byla opila, já jsem tam zůstala, pak jsem se ocitla v jeho bytě, pak mě a pak mě požádala ruku. Takový přirozený běh věcí prostě. Jiří Doležal je redaktor. Jeho snoubenka Alex je studentka psychologie a také už publikuje. Seznámili se na pracovní schůzce. Jiří chtěl připravit článek o odvážných dívkách, které otevřeně psali na internetu o svých sexuálních zkušenostech s muži. A málem je za to vyhodili ze školy. Já jsem byl ženat někdy před 10 lety z mladické nerozvážnosti asi 3 měsíce. Byl to omyl od samého počátku a já na to opravdu nerad vzpomínám, protože si připadám jako blbec. Já jen tajně doufám, že to teď nebude stařecká nerozvážnost. Ale bobr, ty se chceš koupat, víš? A Bojka. Vaše zkušenosti s muži jsou lepší? No, okolí říká, že bohaté. Já teda nevím, když jsem skončila s Jiřím. No, zkušenosti. Měla jsem asi 2 vážné vztahy.
jestli se tak dá říct v mém věku. 3 leté plus minus. A mezi tím spoustu kratších známostí. Díky čemu si tak rozumíte? No já nevím, jestli to je generačním rozdílem, asi jo, protože Jirka je první muž z těch mladších kluků, co jsem měla, který mi prostě dá najevo, jak mě má rád. Od začátku už to, že mě prostě požádalo tu ruku, říká, jak moc mě potřebuje, jak jsem pro něj důležitá. Bez servítek, tak to na mě vybalí, dá mi to najevo, to ti kluci prostě nedělají. A já myslím, že to ty holky potřebujou. A taky vařím, to nezapomeň. Vaří, samozřejmě. My máme takový zvyk, že den před svatbou nemůžeme být spolu. Ale pro nás je to těžké, protože už dávno bydlíme spolu. Odříkání pokračuje i druhý den. Tentokrát se to týká žaludku. Novomanžele ani rodina nejí nic až do svatební hostiny. I vypijte šampanské. Nejdřív rituál, dobývání nevěsty. Levné to nebude, ženich musí zatančit a pak zaplatit tučné výkupné. Tanjuša, já lubluju tebe. Až pak může do skrýše, kde je schovaná nevěsta. Svatbu pokládají ortodoxní židé za vrchol radosti a právě v této mimořádné chvíli nezapomínají ani na nejtragičtější události svých dějin. K těm patří zboření jeruzalemského chrámu, symbolizované rozšlápnutím poháru, ze kterého pili. Rozšlápne ten pohár. Je to tam? Mazal to! Já. Jaký to je? Ortodoxní manželství, která se řídí předpisy judaismu, tak uplatní biblickou zásadu ve svém soužití a to, že žena, když má menstruaci, tak manželé spolu nemohou nic mít. A potom ještě, když skončí menstruace, tak další týden spolu nespějí. Žena potom jde do očistné lázně, do mikve a vychází to zhruba, že 2 týdny spolu můžeme se milovat a 2 týdny ne. Což na jednu stranu je těžké a na druhou stranu je to jakoby vždy poprvé nebo prázdninové sváteční. Ono někoho si vzít, to není prdel z právního hlediska, že to přináší obrovskou spoustu věcí, omezení, úvazků a deklarativní přijetí toho úvazku je, myslím, v pořádku a funkční. Mě dělá dobře, že Jirka bude jenom můj, že si mě prostě chce vzít, já si ho chci vzít a bude to můj manžel a už na něj nikdo nemá prostě právo. Já nevím, jak dál to jako kecat. Já myslím, že je to velmi pěkné, co jsi řekla, protože ty říkáš jinými slovy úplně to tež, co já. A pokud je tomu tak, odpovězte slovem ano. Ano. Také vás, slečno Kamilo Šoutová, se táží, zda se zde přítomným Albertem Mišeje vstupujete do předsvadebního svazku dobrovolně a bez jakéhokoliv donucení, a pokud je tomu tak, odpovězte slovem ano. Ano. Lásku si chraňte jako květinu nejzácnější, které se nejlépe daří ve vzájemném porozumění a upřímnosti. Vojtovi rodiče na svatební zásnuby na Moravu nedorazili, už by to fyzicky nezvládli. I proto svatební obřad bude v New Yorku, kde má Vojta vlastní dům. Vojta je za mořem velmi úspěšný. Pracuje pro farmaceutické firmy, kterým dodává suroviny k výrobě léků. Jeho děti už budou 100% Američané. A tak tyto snímky a videozáznam ze svatebních zásnub ve vzdálené zemi, kde si v srdci Evropy, pro ně budou nevídanou exotikou. Skvěle. Teď opak mě sledej.
Opatrně. No. Za něho. Boj to prosím tě nespadni. Čapni si. Ty se za něho přibíj za něho. Kro je to hezký, ale nemoc praktický. Nevěsta si v něm může sednout jen na štokrle. Vždyť má na sobě 8 sukní. Já si myslím, že když jsem z Moravy, tak něco takového by mělo být na Moravě. Přece jenom s mojí rodinou, s těma nejbližšíma a v zemi, kde já jsem se narodila. Nejsem zase nějaký úplně folklorista, ale myslím si, že to bude úplně ojedinělé, když teda budu moci obléct ten kroj a budu na to mít jednou krásné vzpomínky. Jak jste si představovala svoji budoucnost? Čecha jste si vzít nechtěla? Ne, nechtěla jsem. Chtěla jsem jenom Rusa nebo Rusko mluvčího. Proč? Možná to mentalita. Možná na tu dobu ještě jsem nemyslela, že budu bydlet v Praze. Myslela jsem, že budu pracovat několik let a pak pojedu zpátky do Moskvy, nevím. Když poznala jsem Sašu víc, změnila jsem svůj názor a byla jsem už jistá, že chtěla bych bydlet Sašou spolu v Praze. Líbají ikonu Bohorodičky své ochránkyně. Požehnej svým služebníkům Alexandru a Taťáně. Pravoslavný sňatek platí navždy. Co Bůh spojil, člověk nerozlučuje. Vo jmě Otca i Syna i Svatého Ducha. Koruny znamenají spojení s Bohem. Izaja, likuj, mě Otca i Syna i Svatého Ducha. Hodně lidí nám například říkají, proč to děláte, že ten církevní obřad pro vás je to taková důležitá věc, nevíte, co bude dál. Lidi si myslí, že když oni uzavří manželství bez církevního sňatku, jenom na radnici, tak oni pak můžou s časem rozvést se nebo nevím, změnit partnera. Po měsíci proběhla skutečná úřední svatba v Americe s 10 hosty. Kamila byla cizinka, proto se obřad nekonal v obřadní síni, ale v soudní síni. Snoubenci si na sebe vzali raději jenom džíny. Ve vedlejší místnosti právě soudili zločince. Protože se svatební hostina smrskla jen na pohoštění několika přítomných, zůstanou Vojtovi a Kamile bohaté zásnuby ve strážnickém skanzenu navždy v paměti. Svatba, které není rovno, bude zapsána v Guinnessově knize rekordů. Slavila se v Podlesí u Valašského Meziříčí. Novomanželům bylo dohromady 190 let, z toho ženichovi 99. Oba jsou už jistou dobu v domově důchodců, ale předtím spolu žili 27 let. Potkali štěstí až ve vysokém věku po předchozích neúspěšných manželstvích. Seznámili se na Velehradě, když tam přišli každý odjinud na bohoslužbu. Pan Oto byl fotograf a prodával tam fotografie s církevní tématikou. Paní Liduška si jednu chtěla koupit, no a tak to začalo. On je velice inteligentní člověk, nekouří a nepije. Dovede cítit se mnou, jako pěkně vykládat. Já jsem potřeboval ženu, která by mě zrušila fotky a udržela zároveň domácnost. On mě řekl, kde bývá. Tak já jsem tam šla,
k ním a zaklipala jsem a on otevřel dveře a už to bylo. A co bylo? Nic. Co jste si řekli? No mě řekl, Lidovško, podívej se, jak to tady všecko mám. Já mám tady takový bordel neukluděné, tož mě to pouklůzáš a všecko, tak já říkám, neboj se nic, já dám všecko do pořádku a budeme svojem bývat. Já jsem v tu dobu o ženy neměl zájem. Za prvé nebyl čas a za druhé tyto ženy sami většinou nelíbily. A nakonec jsem si namluvil tuto Lidušku a jsem dodnes spokojen. O nějaké lásce sexuální nepřijde zde v úvahu vůbec, protože ona má svoje léto a já už kor. Máme se navzájem oba dva rádi velice. A to jenom jmenuji Liduško a Otičku. Otičku, Liduško. My si jinak neumíme, že ještě špatné slovo u nás nebylo. Tak můžu ještě jednou. Ještě se jednou. No, vítejte ještě jednou. A Liduška, že se vždycky náhradní jsou. No, to je náhradní, ale to jsou prvé jim přijdou to ty zlaté. To jsou náhradní a ona dělá zlaté. No. A toto stalo 200 korun a ty budu stát 7 000. Jistě se mají moc rádi, když si nechali dělat tak drahé prstýnky. Tereska je učitelkou v židovské škole v Praze. Mošeho vinice jsou ovšem v Mostě. Ani jeden zatím nehodlá opustit své místo. A tak Moše jezdí přes týden za Tereskou na 2 dny do Prahy a Tereska zase jezdí na víkend za Mošem do Mostu. Až přijdou děti, usadí se v Mostě natrvalo. Když půjdou děti do školy, samozřejmě do židovské, odstěhují se prý do Prahy. Oni třeba pozná, když hrozí konflikt. Já třeba mám špatnou náladu nebo takovou jako nekomunikativní. Tak si něco dělám nebo prostě prskám kolem sebe a on jde na trilobitin. Že ten konflikt tak nějak jako se snažíme mu vyhnout. A to je zase ta obrovská výhoda toho mýho věku, jo? Protože to bych možná ani před 10 lety ještě nezvládal. Jo, ale já už nemám potřebu v tom vztahu nějak soutěžit. Nemám potřebu si dokazovat, kdo má navrch. No, kdyby Alex se stalo nějaký neštěstí a ona zahynula, tak já bych se asi zastřelil. To... Já teď neumím říct, že bych se zastřelila. Ne úplně ale... dobrá, ale je tam. Nevím, no, už bych se asi nikoho takhle jako nenašla. A kdyby vám Alex utekla? No, tak to bych se teda nezastřelil, kdyby mi Alex utekla. To si myslím, že byla hrubá neúcta k životu. Ale počítám, že už bych přestal s***, že už jako by mě to... Jsi vysral na ženský. Ne, že by mě to natolik traumatizovalo, že už bych v podstatě tuhle kapitolu životní chtěl jako prohlásit za ukončenou. Ježiš, teda to jsme se dostali daleko. Kdyby mě utek, já bych ho asi nechala zabít. To bych nepřekousla. Chtěli by prý rychle děti, plánují kluka, ale v případě děvčátka se pokusí ještě o chlapce. Toho se už teď Jiří děsí. Já sám nějak moc velký mateřský pudy nemám. Netoužím po dítěti, ale jsem plně srozuměn s tím, že až Alex bude chtít, takže ji udělám, ty děti. No a hlavně doufám, že aspoň jenom jedno. Praha je hodně daleko od jejich rodných měst, daleko od rodičů. Ale tím to nevymlouvají. Věří, že jim tady bude lépe. Na tabuli nesmí chybět ryba, kaviár, vodka, šampaňské, aby bylo na co vzpomínat.
ženich inženýr Saša, pracuje v perspektivním oboru. Má v české firmě na starost prodej technologií, jaderné a tepelné energetiky a tak si jistě budou novomanžele moci dovolit vyměnit malý byt za větší, kde by mohli žít s plánovanými třemi dětmi. Těšil se od rána. Vidíte, a tohle jsou kolegové, dlouholetí kolegové a takovouhle městoudnou prdel se ze mě dělá. Je to společenská událost Bubenči číslo 1. Ten papír je symbol, ne, vyřeší to, nebo vyřeší to, jako tím manželstvím se ty dva lidi dávají určitý slib. A já třeba považuji věrnost za součást toho manželského slibu. Chodili jste spolu z čisté lásky a do té lásky s trochou nadsázky. Ten papír to neřeší, ten papír to jaksi pečetí. Ten papír je to, na co si můžeme sáhnout. To je materializace toho svazku, stejně jako ten snubní prstýnek samozřejmě. Symboly a rituály lásku nevyvolávají, ale láska je dělá nesmrtelnými. Jednou to pomine, dobrý zlý jen mine, jednou to...